Můj brácha Ondra hrozně rád někomu škodí a naše nová ségra Tereza se to od něho hodně rychle naučila. A musím uznat, že její vtípky jsou už skoro tak brutální jako ty Ondrovi. Já tu Terezu zabiju. Posledně Terezu napadlo nastavit zvonění našich budíků o 3 hodiny dřív. To bylo teda fakt hustý. Ale nemůžeš vymyslet už třeba něco lepšího? Co? Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Čau. Kdyby tohle udělal Ondra mě, tak by se mi to teda fakt nelíbilo. A protože jsou ty jeho vtipy čím dál tím brutálnější, je mi jasný, že to musí skončit pěkným průšvihem. 3, 2, 1, 0. S legráckama je to tak, že jak jednou začneš, nevíš kdy přestat. Co je zase s tou vodou? Ondro, on ti ty srandičky přejdou, já už toho mám tak akorát. Představ si, jak by bylo tobě, kdyby to někdo udělal tobě. Padej se, osprchovat špěj a studenou vodou. Myslel jsem, že takhle blbnou jenom děti. Ale jak je vidět, dospělí taky. A když jsou jejich vtípky hodně tvrdý, tak se jim říká kanadské žertíky. Dospělí jsou vlastně stejný jako děti. Akorát jsou větší. Každopádně je to nespravedlivý, protože dospělí nás můžou potrestat. Ale kdo potrestá je? Komu jednou budík zazvoní, že je láska na čase, bloudí jako kichot na koni, zastavit už nedá se, jen tuší, co hledá, klame ho zrák. Nic neví, je věčný žák. On a ona dvakrát našli se, štěstí za dva mají mít, ale u nich navzdor matice 7 má se násobit. Chce uhnout, aby si mohl projít. Já tě klidně obejdu. Líbí se mi tvůj baťoch. Ne, baťoch ne, je to dárek od mámy. Dělala mi ho, než umřela. Takže mu to volá, kecá. Tak se podíváme, co se ještě má. Horáčku! Horáčku! Mám dojem, že to nejsou tvoje peníze. To říkal kdo? Já. Nějaký problém? Ne. Běžte. A ještě jednou uvidím, že obtěžujete moje žáky, tak se postarám o snížení vaší známky schování. Mazejte! Štěpáne, ublížili ti. Štěpáne. Jste mě zachránila. To vám nezapomenu. Ale, pojď. Co to je? Rasguli. Ras co? Takový indický jídlo, víš? Sýrový koule s příchutí růží. Ochutnáš? Snad radši ani ne. Ne, prosím tě. Pojď ne. Zavři oči a otevři pusu. No, není to úplně tak špatný. To je docela dobrý. Jasně, že ne. Mám totiž, když někdo sebere tu vaši horákovic klobásu, tak jste z toho úplně hotový.
Já se totiž chystám do Indie, víš. Teda až o letních prázdninách, ale jestli to chci mít levnější, jak to budu muset zaplatit už teď. Ano, Patriku, já už běžím. Jdem s Patrikem plavat, nechceš jít s náma? Já musím tátovi pomáhat v hospodě a ty bazény stejně nemám. Tak to doděláš, vej. Evo? No? S kým chceš jít do té Indie? Tak zatím sama. Sama? Tak když se ke mně někdo přidá, tak sama nebudu. Tak čau. Ahoj. Ahoj. Tati, přemýšlel jsem, nemohl bych v hospodě dělat i po večerech? No to víš, že jo. Odpoledne hospoda, večer hospoda. A co takhle škola? Ne, ne, ne. Hospoda jenom odpoledne. Večer maximálně o víkendu. Pokud vůbec. No tak aspoň o víkendu. Abych měl kluka víc v hospodě než ve škole, jak by to prosím tě vypadalo? Potřebuji peníze. To, co mi dáváš odpoledne, nestačí. A co potřebuješ peníze? Pokud vím, tak si nevytáhl paty z města, jak je rok dlouhý. O prázdninách se taky nikam nejel. No právě proto. Chtěl bych se o prázdninách jít někam podívat. Já nevím, třeba do Indie. Do Indie? Ty jsi se zbláznil. Víš, jak to je daleko? To je, no to je jedno. A Bůh ví, co tam jedí. Až ti bys něco chytnul. Tohle je ochutnej. No dobře, tak si na večer budu muset najít něco jiného. Odpoledne v hospodě pomáhat můžeš, ale večer budeš sedět doma na zadku a budeš se učit. Žádná kytara, žádný cestování, žádný blbý nápady. Učit se a tečka. Ahoj. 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 Vážně nechápu, co na něm vidíš. On nepřišel. Ach jo, proč my ženský jsme tak naivní? Dobrý den. Dobrý den. Já se omlouvám, že jdu pozdě. Můžu si sednout? Samozřejmě, posaď se. Štěpáne, že jsi se včera dělal na pomádu, nebo co? Podívejte, co dělá. To má z toho, co jsi namatlal na vlasy. Leze mu to na mozek. To je kvůli ní to. Se na něj podívej. Jsem vyfindil, aby udělal den na svoji holku. Tom to tak sluší. Ne, nemám žádný svatební šaty. Vy jste natvrdlej, nebo co? Tomáši, to pivo budu potřebovat ještě dneska. Víš co, tak když jsi tak chytrej, tak si to natoč sám. Já se na to taky můžu vykašlat. Tomáši. Promiň. Nezlob se, já jsem se dneska ráno bavil s tátou, že bych tady chtěl dělat i po večerech a on mi to zakázal. Tady děláš už každý odpoledne. No, já vím, ale potřebuju prachy, chtěl bych cestovat. Co pak ty si tady nevyděláš dost? Dost. Nestačí to, chtěl bych do Indie. Prosím tě, co tě to napadlo do Indie? Jo, v tomhle já moc nadělám, jestli táta řekl, že tady nemůžeš makat, tak... No, tak asi se budu muset na večer sehnat něco jiného, no. Počkej. Možná, že bych pro tebe něco měl. Dvakrát Hermelín. Stando, zvoní ti telefon. Já to udělám. Ne, prosím vás, nemám žádný svatební šaty. Ty lidi se zbláznili, nebo co? Třeba to souvisí s tímhle inzerátem. Daruji svatební šaty. Nepoužité. Volejte Stanislav Horák, číslo... Hele, jste blbej, nebo co? Už takhle mám obsazený telefon celý den a to čekám, že mě přivezou maso na klobásy. Ten inzerát si dal ty, jo? Teda chlapi, vy nebudete nikdy dospělí. Hej, toto je moje. To jsou kraviny, poslouchej. Když tě ráno vidím, jak záříš jako slunce, jsem hrozně šťastný. Dej mi to. Chci být pořád s tebou. Ve dne i v noci jsi moje jediná radost. To je ale pitomý. A se budu zvracet. Bylo by krásné představit si, že patříme k sobě ty a já. Jano, tady vlastně píšem, že chce být pořád s tebou. Ve dne i v noci. Fakt je pro mě. Štěpán a Jana budou mít svatbu! Svatba! Nic krásnějšího jsem nikdy nečetla.
Teď vy jste na druhé straně, ne? Hele, tady ho máme. Tomáši, pojď sem. Ahoj. Chceš ještě tu práci na večer? To je Robert. Ahoj. Dobrý den. Tomáš, Horák. Nazdarem. Hele, mladej, tady Standa mě říkal, že prej hraješ na kytaru, je to pravda? No jo, tak... Jo. No víš, já mám takový vyhlášený podnik. Scházejí se mi tam lidi z celého světa. Mám tam kapelu, teda zrovna teďka mě chybí kytarista. Je to bacha. Je to dobrá kapela. A o jaký styl hudby jde? Styl, no... No tak, to víš, no... Hrajou všecko, tak... Kancik, poslechu, hele, bacha, jsou to machři, jo. Víš, jaká to pro tebe bude obrovská zkušenost? No. Opravdový muzikant, musí mě čeknout, hlavně klasiku, no a mezi nima se otrkáš. Hele, a obsluhovat taky umíš, ne? To nebudu jenom jako muzikant. Ale prosím tě, hraje se vždycky až po devátý. A do té doby, ne? No přece by si nehrál celý večer na kytaru jenom, ne? Podívej, důležitý pro život je umět od každého trošku. Jasně. Nikdy nevíš, kde skončíš. Jo, jo. Jo, a jak se na tom s tancem? S tancem? Proč? Protože budeš tancovat s klientkama. Cizinky, jo. No jasně. Člověče, ty to ještě někam dotáhneš. A jsou to samý kočky. To ti ve napísk. Pretty woman, ale tamhle jsem měl jednu takovou... Jo, nic, tak já frčím do hospody. Zatím se tady domů... Jo. No tak se posaď, no. Ale já moc tancovat neumím. A prosím tě, nějakou tu polku a valčíček, to snad zvládneš, chlape, ne? A ještě si vyděláš nad spropitným. Klidně i litr za večír. Co ty na to? No? Tolik? No, tak přibližně, no. 500 tutově. Záleží na tom, jak se budeš točit. Jo, já tě potřebuju už dneska. Tady máš adresu a v 7 hodin si tam přijď vyzkoušet uniformu. Uniformu. Ne, to je brácha. A svatební šaty nepůjčuje. Já toho Edu roztrhnu jako hada. Čau. Čau. No jestli chceš, tak my ti tady můžeme klidně zařídit kancelář. Ne, mně stačí, když mi dáš jedno pivko. Ale podívejte se, co mi přišlo. Vážený pane Procházku, za přítomnosti notáře bylo dne 5.11. provedeno losování o věcné ceny. Váš los číslo DN, to je jedno, vyhrává plazmový televizor s úlopříčkou 106 cm. Pokud si cenu chcete vyzvednout, dostavte se do naší kanceláře. Adresa je na přední straně obálky, blablabla. To bude nějaká pitomost. Takhle už jsem vyhrál 5x milion. Každopádně zařídíme, aby tam strávil tak 3-4 hodinky. Jdem na to. Lukáš, já se taky podívám. No, člověče, to je dobrá akce. Já tomu nevěřím, to bude zase nějaká klamavá reklamní kampaň. No, nevím, měl by si to vyzkoušet. To je nový marketingový tah. Hele, ten můj známý, jo, ten to vydržel hodinu, nic si nekoupil a odnes si domácí kino. Když to vydržíš ty hodiny poslouchat, tak si odneseš plazmový televizor s uhlopříčkou, já nevím kolik. To zní dobře, ne? A neboj se, my tam půjdem s tebou. Řekni to klukům v dílně. My tady na tebe počkáme. Jo, tak jo. Uvidíte, že tam bude sedět na zadku 4 hodiny a vrátí se bez televize. Půjdem do parku nazbírat listí na tu výtvarku? Víš, ano, já... Chci být s tebou pořád dnem i nocí, jsi moje jediná radost. Naučila jsem se tu báseň nazpamět, je tak hezká. Ještě ráno vidím, záříš jako slunce. Jano, ta básnička nebyla pro tebe. Jak to, že nebyla pro mě? Říkal jsi, že jo. Bylo by krásný, kdyby byla pro tebe. No, bylo by všechno jednodušší, ale já miluju někoho jiného. Budeš to muset pochopit. To protože se ti nezdám dost hezká, že jo? To je blbost, ty jsi moc hezká holka, nejhezčí holka, jakou znám. Byl bych šťastný, kdybys mě chtěla mít za kamaráda, ale jsem zamilovaný do někoho jiného. Taky nešťastně. Když už s tebou nemůžu chodit, stačilo by mi, kdybych byla tvoje kamarádka. Kdo to je? To nemá cenu. Nikdy by mě nechtěla. Proč? Kdo je to? Je to Tereza, viď? Tereza? Ne, je to... Lucie, učitelka.
Myslíš, že bych měl něco podniknout? No, když jí miluješ, tak se to musí dozvědět. A já ti pomůžu. A když jsme odcházeli, tak ho zrovna krmili tím, že se v blízkém okolí plánuje výstava nějakého sportovního areálu. Ale si to pěkně užijem. Nazdar, kusy. Ahoj, Edo. Ale Edo, snad nám nechceš naznačit, že jsi koupil v tom satelitním městečku nějaký barák. No jistě, že jen se na to podívej. Tady pokoje, koupelna, výborný krásný dlaždice, výhled na lesopark nedaleký, sotva kamenem bys tam dohodil a v blízké budoucnosti se tam bude stavět sportovní areál. A nejlepší na tom je, že mi to celý bude stát jenom 1 200 000. Dobrý, ne? No tak to je dobrý, ale to bude těch 40% ceny nemovitosti, včetně DPH, do 20 pracovních dnů, co tady píšou. Mm-hmm. Ale dál musíš ještě zaplatit 35% ceny nemovitosti, včetně DPH, po dokončení hrubé stavby a zbývajících 25% ceny nemovitosti, včetně DPH, po kolaudaci. Edo, jak je ten dům velký? No, přízemní, pár pokojů, garáž. No, takže pokud správně počítám, tak to ti zbývá doplatit už jenom 1 800 000. Kož. Teda Edo, koupit barák za 3 mega, to si teda frajer. Ty seš blbec, to se ani nepodíváš, co podepisuješ. Ale já jsem se na to podíval, tak jsem si toho nevšiml. Tam byl hrozný formol, dali mi tu televizi, no pak po mně chtěli rezervační poplatek. No to je normální záloha, 50 000. No já tam zajdu a oni mi to vrátí. No, tady píšou, že ta záloha je nevratná. Hle, jak říká Karel, prachy budou a my nebudeme. A my, když jsme zdraví, co? Jo, o prachy nejde. Ale co mi na to řekne Soňa? Tak co? Jaký byl první večer v tom podniku? Strejdo. Do všeho si mě to navezl. Copak? Stalo se něco? Nic. Navlíkli mě do brokátovýho saka a musel jsem se dvěma dětkama, který si říkají Tony a Benny, protože se jmenují Tonda a Béďa, hrát na té louce zelený. A ještě navíc k tomu mi začali říkat Tommy. No dobře, a co ženský? Tancoval jsi? No, úžasný. Právě, hlavně s těma, co se ještě udrželi na nohou. A Valčík, ten neumím. Hele, já na to kašlu. Počkej, toto zdáváš nějak brzy. A co ta tvoje důležitá cesta do Indie? Byla v tom nějaká kočka, co? Hele, v životě za to, co chceš, musíš bojovat. Asi máš pravdu. Měl bych bojovat. Dobře, a v čem to vázne? V tanci? Hele, bez problémů. Dám ti pár lekcí Valčíku, tanga a čači a večer už jenom pozbíráš díška. Ty umíš tancovat. No jistě, mluvíš s místním Fredem Astérem. Hele, po dvou lekcích z tebe bude dokonalý tanečník. Dobře, ale o té práci nikomu ani mluv, ani tátovi. Jasně, mlčím jako hrob. Tak co, tajnustkáři, dáte si kafe? Já jo. Ty ale vypadáš, že ty jsi nakonec někde byl včera. Tak to je škoda, že jsme se nepotkali, protože my jsme si s Patrikem taky vyrazili tady po okolí. Já jsem byl úplně někde jinde, v jiný části města. Ty jsi ale tady úplně poslední dobou. Hele, mladý kluk musí čas od času změnit lokál. Tady by byl moc na očích. Nechcete sušenku? Já. Ne. Štěpáne, vždyť jsme na tom strávili nejméně půl hodiny. Ale já už to budu mít. On je zamilovaný. Musíš mi vyprávět, jaký to bylo včera se Štěpánem. Dali jste si pusu? Jsme jenom kamarádi a vůbec. O svém soukromém životě se nehodlám bavit. Ticho, kluci! No tak! Ještě si nám neřek, jak líbá ta tvoje holka. Určitě, ten ani neví, co to je. Štěpáne, pojď k tabuli a udělej větný rozbor. No tak, na co čekáš? Nevím, jestli má cenu se to učit. Jak má cenu?
No, jestli má cenu učit se to takhle narychlo. Já totiž za dva dny odjíždím s rodičem na dovolenou. Aha, za dva dny? Paní Štolko, já si myslím, že by měl dostat nějaké cvičení s sebou. No dobře, ale já tady pro tebe nemám vůbec nic připraveného. A co kdybych se proto stavil u vás? Jako u mě doma? No tak dobře, tak stavit se můžeš. Má ještě někdo zájem o to přijít tady se Štěpánem? Co? No, tak konec hodiny. No ne, nevěděl jsem, že takhle válíš. No jo, ale čemu mi to je? Co to? No chtěl ses učit tancovat, ne? Nemohl bych se na to radši jenom dívat. Ne, ne, to ne. Hele, já budu dáma a ty mě veď a pěkně v taktu, jo? Počkej. Tak čím. Takhle, jo? Jo. No, to se snažím, viď? My Horákové máme tanec v krvi. No, to mě v porodnici asi vyměnili. A uvolni se trošku, no, jo? Celý dřevěné jak. Pocít, co tu blbnete? Já jsem netušila stando, že umíš judo. Madam, já ho učím valčík. To měl být valčík, jo? Jo. A ty si myslíš, že to budeš tancovat s holkama tvýho věku? Tak to teda ne. No, ne. No, on totiž pracuje v jednom podniku jako číšník. Cože? Strejdo. Hele, za to se nemusíš stydět. No, prostě musí tam taky tancovat s klientkama. Počkej, počkej, je to slušný podnik? Jo, je to vybraný podnik a patří mýmu příteli. No, tak to hod. Musíš umět válčit, no? Ale musíte se k sobě víc přitisknout, aby vám vyšla ta otočka. Nešlo by, jako že byste vy dva tančili, já bych se díval. To by nešlo. Tvůj strejda by si totiž netrouf na válčík se mnou, aby se před tebou neschodil. No, uvidíme, kdo to umí líp, vážená, uvidíme. No, to uvidíme. A ne, aby ses na mě něco dovoloval, ty chlípníku, já tě znám. Přání otce myšlenky, co? Pojď. Dívej se. No, musím uznat, že na svůj věk se pohybuješ docela dobře. Ty taky, na hospodský. No. Je, mě se motá hlava. Co se to tady děje? Hele, jdeme s Patrikem ven, chceš jít s náma? Já nemůžu, já musím ještě něco udělat doma. Teda, minule se na nás taky vykašlal, on má holku nebo co? Ne, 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 on tancuje v nějakým podniku. A musí umět válčit. A musí tam už být odpoledně, chudinka malej. Aha. Tereza bude čumět. To bude překvápko. Vytryskne na ní niagárský pohád. Aspoň k čemu je to odpolední vyučování dobrý. Ale jak to, že tady s náma není Štěpán? No ty doby, co se zabouchnou, s ním nic není. Ach. Teda kamarádka naprd, když mi v Štěpánovi nic neřekne. Jasně jsem ti řekla, že se ho s ním soukromí bavit nebudu. Tak si to nech, až budu mít já nějaký tajemství, taky ti ho neřeknu. Hele, musím ti něco říct, je to hrozně důležitá věc. Chci, abys byla upřímná. Já vím, co chceš dělat. Na nic se mě neptej, stejně ti nic. Ale já jsem tvoje nejlepší kamarádka. Ale Štěpánovi jsem to slíbila, jsem moje nejlepší kamarádka. Ale jeho miluju a to je víc. Takže ty nic neřekneš. No dobře. Co to děláš? To smrdí. Metoda Horák, hele, mi vážně líto, že jsem musela zajít až takhle daleko. Ale nic jinýho mi nezbývá. Tak mluv, zamiloval se Štěpán do mojí mámy? Jo nebo ne? Jo, zamiloval. Ten dopis byl pro ní. Je na ní normálně zabouchnutý. Terezo, co to do tebe vyjelo? Takhle hnusná si na mě ještě nikdy nebyla. Nezlob se, ale já jsem to vážně potřebovala vědět. Ty bláho, to je fakt hustý. Štěpán je zabouchnutý do tvý mámy. To znamená, že už ho tvoje ségra nezajímá. No je na to lepší, protože by to ovlivnilo naše přátelství. Já mám geniální nápad. Co by se asi tak stalo, kdyby Štěpán dostal dopis od Luce? Sakra. Prosím tě, Štěpáne, nemáš nějakou tušku navíc? Jo, spodívám. Ne, nemám.
Já jsem taky zmatená a nevím, jestli to, co cítím, je láska, ale rozhodně je to něco moc hezkého a měli bychom si to vzájemně říct. Jestliže ke mně cítíš totéž, dej mi nějaké znamení. Prosím tě, udělej další krok. Štěpáne, co se týká toho dnešního doučování, tak já nemůžu. Přijít zítra, ano? Promiňte. Prosím. Thank you, young boy. Není zač. Teda, that's okay. Hello, boy, hello. My bychom si dali dvě piva, kdyby to šlo, ano? Co tady děláte? Ale musím říct, máte to tady very, very nice. Very nice. Neblbněte a jděte domů. Teď my jsme tady jako doma. Jasně. Mezi kamarádama. O, jaká krásná uniforma, jak zvrchní prchnivy. Tak proto jsi byl celou dobu tak hrozně busy. Proč jsi na to neřekl? Nebyl čas, nastoupil jsem včera večer. Prosím tě, k čemu ty prachy potřebuješ? Nic zvláštního. Tak to budeš hodně v balíku, že? Tomáši, představení začíná. Připrav se, Ben už tam je tu nejdaky. Převlíkně se, popadni kytaru. Padej, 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 no. To je pozornost podniku. Pranové hosty. Přeji příjemnou zábavu. Hezky si povedl. Čas to Benny a Tony, ale on to s tím hudebním průmyslem asi myslí vážně. Proč si musel jít převlíknout, když mu to tak sluší? Tak hele. Na zdraví. Roučku, už je to skoro hotový, jenom tam přidej kukuřici a tuňáka, jo? Co to je, mami? To nevím. Nějaká básnička? To mi tam někdo dal určitě z dětí ve třídě. Když tě ráno vidím, jak záříš jako slunce, jsem hrozně šťastný. A ty, Káti, to bude vážný. No, ale to je docela roztomilý. Kdo to mohl psát? Nevíš o tom něco? To si z tebe dělají srandu starší kluci. Nic jiného mě nenapadá. Ahoj. Ahoj. Záříš jako slunce. Co to je? Když tě ráno vidím, jak záříš jako slunce, jsem hrozně šťastný. To jsem dneska dostala. Dobrý vyznání, co? Od koho jsi to dostala? Já nevím, tak z ničeho nic jsem to našla v tašce. Ale musím říct, že mě to docela potěšilo. A kdo ti to má co dávat? Zase David? Tak se mi zdá, že mu budu muset dát na srozuměnou, aby s tím okamžitě přestal. Ty si myslíš, že muž v jeho věku by mi strkal tajně do tašky básničku a růži? Prosím tě, chlapa, když se zblázní do ženské, napadají daleko větší hovadiny. A právě tyhle ty věci, které působí nejvíc trapně, tak taky nejvíc zabírají. No, jenom se směje, já vím, že to funguje. Mm-hmm. Ale jo, máš pravdu, ty můj psychologu. Hezké pozdní odpoledne, dámy a pánové, ladies and gentlemen. Už za malý okamžik uslyšíte jedinečné vystoupení našeho dua, které se pro dnešní odpoledne proměnilo trio hudebníků, kteří pozvednou českou populární hudbu na úroveň klasiky. To se ale klikáš, kluku jeden. Jen přijdeš, už tě štěstí padá do klína. No, co nás to stálo práce a odříkání, než jsme se dostali až sem? Jaký díry jsme museli obět, abychom si udělali nějaký jméno? Tak dámy a pánové, už je tady máme, už přicházejí. Benny, Tony and Tommy, ladies and gentlemen. To jsou oni, Benny, Tony and Tommy. Děkuji, thank you, thank you. Dobrý večer. Dobrý večer, jmenuji se Tomáš. Tvoje holka? Živec jsi, abys na něj udělal dojem, jo? No, tak ten nojem, ten jsem určitě už udělal, to se buď jistý. Co je?
zvít nějakou k tanci. Já potřebuji, aby se ho trošku roztočilo, aby se fotili, aby pili, no děle. No proč já? Tak jde Benny. Ale jen od té doby, co spadnu z jeviště, to není ta starý Béda. No tak, padej, padej. No jo. Kamaráde, podej mi tu telku, ona přijde Soňa a já jí to všecko vysvětlím. Neměl bych ti podat taky přilbu? Ale ne, tady jsme na neutrální půdě, takže to bude v pohodě. A navíc já vím, co jí řeknu. Natrénoval jsem si to. No dobře, tak si to pojď se mnou vyzkoušet. Byl bych hrozně nešťastný, kdyby tenhle ten krásný lokál se ocitnul v černý kronice. Tak jo. Kočí. Takhle já jí říkám. Kočí, no. Kočí, mám pro tebe dobrou zprávu. Plazmová televize. Naše. No ty jsi se zbláznil, ty jsi koupil plazmovou televizi? A nekoupil, vyhrál. Losování s notářem, los číslo DN 129 135 445, vyhrál. Ty jsi zase někomu naletěl, na televizi nemáme ani čas, ani peníze, nemáme ji ani kam dát. Na televizi už máme v kuchyni, máme ji i v obýváku a teď dokonce v ložnici. A na to už jsem taky myslel, kočičko. Víš, kam si tu svou novou televizi dáme? Do našeho nového domečku. Ty mi chceš říct, že jsi koupil barák Bůh ví kde a ani jsi se se mnou o tom neporadil. No, prostě jenom zaplatíš zálohu a pak... A kolik nás ten nový dům bude stát? Je, pakatel, kočí, pakatel. Byl poslední, rvali mi ho z rukou. Kolik? No, miliony tři. Je to dobrá investice. Ty už jsi něco zaplatil. No, jak říkám, rezervační poplatek, něco jako zálohu. 50 000. Ty vyflajs než 50 tisíc, jako by nic. Co jsem komu udělala? Já bych taky chtěla domeček. No. To víš, že bych chtěla domeček za 3 miliony. Ale co pak si to teďka můžeme dovolit? Patrik půjde něco studovat, víš, kolik to bude stát? Víš, jaká by to byla finanční zátěž splácet 3 miliony? Rodi tam a ať ti ten rezervační poplatek vrátí. No, víš, on je, jak bych to řekl, on je asi nevratný. No, Patrik stejně není studijní typ. A fakt je to dobrá investice. Už nikdy nebudeme muset jít na dovolenou. Takže ty si jdeš pro televizi zadarmo a vrátíš se s barákem za 3 miliony. Seš normální? Ty seš úplně blbej, Edo. Vždycky se necháš ukecat. Každý ti něco nakuká, ty hned běžíš a koupíš to. No co? Pitomec. No co, tak já celý život žiju jako vůl, tak si snad jednou za život můžu udělat radost, ne? Já už toho mám dost. Mám plný zuby toho, jak mě pořád buzeruješ. Jak se ke mně chováš jako nějakýmu idiotovi. Já nejsem malej kluk a ty nejsi moje matka. Jsou to moje prachy a já si za ně můžu koupit, co chci. Jo, tak tvoje prachy. A moje prachy to náhodou nejsou. Já jsem taky zaměstnaná, pracuji ještě doma, víš? Jestli chceš, tak se to klidně můžeme spočítat. No tak fajn. Tak já budu utrácet svoje prachy a ty utrácej svoje. No já... tak fajn. No já od tebe nic nechci. Hlavně ne ty tvoje rady. A tu televizi si dám do svého nového barášku. Všecko to měl být jenom for. No, znáš ty reklamní kampaně. Když se zúčastníš, tak ti dají něco zadarmo. A vy jste tam s ním byli? Jo, já a Standa. No, nebyli jsme tam celou dobu, jenom jsme ho tam doprovodili. A vy jste nevěděli, že mu chtějí prodat barák? Proč jste mu nic neřekli? No, museli jsme zpátky do hospody. A když jsme se tam potom vrátili, tak mezi tím Eda ten barák koupil. Aha. To moje vina. Teď přece vím, jak je důvěřivý. Ještě jsem si z něj dělal srandu. Já vám ten barák fakt koupil. Tak konec konců Eda už je dost starý na to, aby věděl, co má dělat. A neboj se. Eda se s ňou určitě usmíří. Možná právě teď se usmířujou. Myslíš? No určitě. No, promiň. Ano, Edo? Když jsem přišel domů, bylo to peklo. Tak jsem radši vypadl. Potřebuju čas na rozmyšlenou. S tím barákem to byla ode mě blbost, já vím. Už se mi to jednou stalo s tím karavanem. Budeme ti zítra držet palce. Tady máš peřina. Hezky se vyspí. Dobrou noc.
No, já půjdu taky na kutě. Ráno moudřejší večera. Tak, dobrou noc, kamaráde. Dobrou. A díky. Hele, chvilku tu počkej, hned nám něco přinesu. Dobře. Zmrzka. Děkuju. A tady něco na zahřátí. Díky moc. Ale nic si z toho nedělej. Každá zkušenost je k něčemu dobrá. I když to, co předvádí Benny a Tony, je fakt mimo všechny kategorie. A s tou krásnou mladou paní, jak ti to hezky šlo? Jak jste se tak při valčíku k sobě tulili? To byl zajímavý styl, Tomáši, fakt. Hned zítra na to kašlu. Mám toho pokrk, plný zuby, ale může za to strejda. Slíbil mi, že tam budu za muzikanta a jsem tam za kašpara. Já teda rozumím, že pracuješ u táty, to si dost neměl jinou možnost, ale proč jsi našel ještě jednu práci? No to jen tak, to v prázdninách, kdybych chtěla někam jet, možná. Čau. Co já? A nic, bolej mě nohy, ty babky musí mít minimálně metra, když po mně dupou. Ale ber to z té lepší stránky, ty jsi za to placenej. Ale Patrik, chudák, tancoval se třema ještě zadarmo. To je fakt. A ta hudba, no, myslíš, že by tě nenechali zahrát si tvoji vlastní písničku? To by bylo fajn, ale v tomhle podniku s tímhle publikem... Náhodou, spousta slavných zpěváků začínalo na daleko horších místech. Hele jo, Beatles v garáži, Elvis v nějakým pajzlu dálnice. A ty dva dědlové by tě mohli doprovázet. No, vidím to úplně v barvách. Tommy, hvězda dříve známá jako Tomáš Horák, začínala svoji kariéru v kapele Benny a Tommy. No. A co ty? Co ta tvoje Indie? Dobrý, už to mám naplánovaný. No, tak to musíš mít radost. A nechtěla bys přece jenom jít někam po Čechách? Víš co, pojď spát, zítra stáváme brzo. Já tady asi ještě chvilku zůstanu. Jo? Tak dobrou noc. Dobrou. Strejdo, co tu děláš? No víš, já jsem si dneska přivstal a přišel jsem sem, abych vás překvapil. No, ale no tak, ty nevíš, že by se dětem nemělo lhát. Ne, Kubo, je to jinak. Strejda Eda u nás přespal. Ale proč? Proč? Protože u nich už nebylo místo. Co? Přijela jim veliká návštěva. Aha. Lepší je hned s pravdou ven, kam bychom jinak došli. Pohádal jsem se s tetou Soňou. Aha. Hele, nemůžete vyvětrat v obejváku? Já jsem ani nestačil otevřít okno. Teda vás tu je. Pěkná rodinka. Teresko, neudělala by si mi taky topinku? Ano, strejdo. Děkuju. Už jsi mluvil se Soňou? Dám si sprchu a zajdu do školy. Tak, ať ti to dobře dopadne. Nejde ani tak o peníze, ale víš, jak se mnou jednal? Řekl mi, že jsou to jeho peníze, že už toho má dost, jak se k němu chovám, že mu pořád říkám, co má dělat, že ho buzeruju. Tak to vážně přehnal. Já jsem z toho v noci vůbec nemohla spát. Bych řekla, že on taky nespal. Ráno byl úplně mimo. Jsem si jistá, že toho lituje. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kočičko. Jenom na chvilku, než půjdeš do třídy, je to důležitý. Já myslím, že bychom si měli promluvit a co nejdříve to vyřešit. To si taky myslím. Nebudeme se přece hádat kvůli hloupostem. Já už jsem na to zapomněla. Na co? No, na to. Tak, obraťme list. Já myslím, že bychom se měli radovat z toho, co máme. A když teď máme ten domeček, tak si tam můžeme vyrazit. Takže tím to pro tebe končí. Hm? Tohle je všechno, co mi řekneš. No, Edo, to by vůbec nic nedošlo. O ty zatracený prachy totiž vůbec nejde. Jde o to, že máme spoustu problémů, víš? Spoustu. A já budu potřebovat nějaký čas, abychom to nějak vyřešili. Já teď musím do třídy, promiň. Ahoj. Ahoj. Co, už mě odpustila? Ale jo, já se neurážím. Podej mi Čecha. Marš je lepší. Čech je nejlepší.
Tyjo, Štěpán je fakt chudák, že se zamiloval do mý mámy, bude nešťastný. To je totiž pravá láska, když pro ní člověk trpí. Mně se taky nejbějí starší muži. Kluci našeho věku jsou tak dětinský, nemyslíš? Ahoj, je doma tvoje máma? Počkej, já jí zavolám. Víš, chtěl jsem ti poděkovat, jsi fakt kamarádka. A víš, co je na tom nejlepší? Lucie mě má taky ráda. Fakt? Napsala mi, abych udělal další krok. A co chceš dělat? No, dneska nebo nikdy, musím to zkusit. Co myslíš? Ahoj, Štěpáne. No ne, to by to dneska sluší. Tak pojď dál. Čau. Tak co náš milenec? Už je tady? Jo, učí se s Lucí. Jsi jo, milenko. No správně, přísudek a předmět. Dobře, no vidíš to, když se chce, tak to jde. Tak zkusíme další větu, jo? Tak třeba... Třeba odvážnému štěstí přeje. Odvážnému štěstí přeje. Mm-hmm. Jsou tam sami dva, u mě v pokoji. Nic jim nepřekáží. Zamilovaný vždycky potřebuje intimní prostředí, to je jasný. Jak víte, že se Štěpánovi líbí moje máma, on vám to určitě neřek. Nám nic neujde. Třeba po něm tvoje máma jede taky. Nejseš blbej, Bítku, jak by po něm mohla jet? Sama seš blbá. Láska přece kvete v každém věku. Představte si, že Lucie napsala Štěpánovi dopis, že se jí taky líbí. Terezo, ušili na Štěpána boudu, napsali mu dopis a on si myslí, že je od tvojí mámy. Co v tom dopise bylo? Jiná věc, srabe. A Štěpán říkal, že dnes nebo nikdy. Musím něco udělat. Terezo, stejně už jdete pozdě, třeba ta už na sebe skáme. Štěpáne, co tady děláte? Ono Lizo je újčo. Můžeš mi vysvětlit, co to mělo znamenat? To je nějaká vaše pubertální sázka? Podle mě by bylo lepší, kdyby Era ustoupil, protože s tím brákem stejně nemá šanci. Věděli jsme, jaký je, mělo nám to dojít. No a kvůli nám zničený život. Kde si teď je? To nevím, ale určitě úplně na dně. Nazdar, pivo pro všechny mě, taky jedno. A klobásku, ale tu nejlepší. Jsi v pořádku, Edo? V pořádku, to je slabý slovo, jsem šťastnej. Žiju si jako svobodný chlap, užívám si plno zábavy a tady nesu nějaký ryby. A takhle to bude ode dneška pořád. Takže jste se Soňou nakonec usmířili, jo? Ne, kde pak. Ale mám vlastní byt. Pronajal mi ho David a je slušně zařízený. No a co ten domek? Tak to jsem musel stornovat. Na to bych sám nestačil, ty splátky a tak. Už jsi se Soně omluvil? Proč bych to dělal? Na to si kočička hezky počká. Nastal čas se emancipovat. Edo, prosím tě, neblázni, zajdi za ní, promluv si s ní, zachraň, co se dá, přece oni nechceš přijít o takovou ženskou. Podívej se, Honzo, já mám Soňu hrozně rád, ale už mám dost toho, aby se k mně chovala jako k blbci. To myslíš vážně? Myslím, dej mi panáka. Je čas na změnu. Teď si budu užívat svobodného života. Samozřejmě. Děkuju, zachránila jsi mi život. Nebo? Přemýšlel jsem o tom tvým výletu. A? Máš už letenku. Jasně, dneska ráno jsem si byla koupit. Proč? Abych. Tak trochu jsem přemýšlel, že bych třeba... Co? Tommy, pojď, budeme tě potřebovat. Promiň. Tak se obtížím ti tady. Co ty tady? Tak, přišel jsem si trošku vypít a podívat se na našeho umělce. Jak ti to jde? No tak zdejší náročný repertoár už jsem zvládl. A jinak je ze mě i místní Fred Astaire, takže jsem ti přebral místo z plíce. Ahoj. Dobrý. Hele, prosím tě, ten majitel je tvůj kamarád, že? No jo, známe se snad pod jak živé. Myslíš, že bys mohl poprosit, aby nechal Tomáše zahrát si nějakou svoji vlastní písničku? On zpívá úplně fantasticky, vážně. Řekni mi třeba, že to je druhý Karel Gott, nebo něco takového. Tak já to zkusím, jo? Ahoj, ahoj. Tak co říkáš mému synovci? Dobrej, co? No, no, celá bude. Akorát dechovka mu nic neříká.
No, protože ho zajímají jiný věci. Jo? No jo, skládá vlastní písničky. Ne. Dokonce mu má víc CDčko. No nekecej. No, hodně si od něj slibujou. Říkají, že by to mohl být novej God. Jo. No? No jo, vlastně Kája byl taky takový ucho, když začínal, kde je dneska, ne? Ale co kdybych mu řekl, aby s Benny Mattoneym nacvičil nějakou vlastní písničku? No to je výborný jo. Nápad, člověče. Ale já jdu na to. Já jdu na to. Díky, díky, já běžím, ale nejsem. Štěpáne, můžu tě prosím tě na chvilku zdržet? Pojď sem. Tereza už mi všechno řekla. A musím říct, že jsi mě hodně zaskočil. Víš co? Já když jsem byla zhruba tak ve tvém věku, tak já jsem se taky zamilovala do učitele dějepisu. A musím říct, že byl moc hezký. Vy jste taky moc krásná. Štěpáne, to, že jsi se zamiloval do své učitelky, tak na tom není vůbec nic špatného. To se občas klukům ve tvém věku stává. I když musím říct, že málo kdo z nich zajde tak daleko jako ty. No, když byste mi psala v tom dopise. A v jakém dopise? V tom dopise, jak jste mi psala, abych udělal další krok. Já vím, že jsem na vás moc malej, ale kdybyste na mě počkala, tak 4 roky, to už by bylo super. Mi bylo 16, byl bych velký. Bylo v pohodě, ne? Já si myslím, že by si se měl teďka víc věnovat děvčatům ve tvém věku. A určitě by si měl u nich úspěch. Tak jo. Já vám chtěl říct, já na vás počkám. Zhodnej. Ale já doufám, že moje manželství ještě pár let vydrží. I když budu si to pamatovat. Díky. Ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové. Tak tohle je moje první píseň, kterou teda umím nejlíp. Chtěl bych ji věnovat jedný moc hezký holce, která se krásně směje. Tak Tony, Benny, jak jsme si řekli? Komu jednou budík zazvoní, že je láska na čase, bloudí jako kichot na koni, zastavit už nedá se, jen tuší, co hledá, klame ho zrak, nic neví, je věčný žák. Kde jsi, až už tady na tebe čekám 2 hodiny? Oh, rodiče se budou rozvádět. Pojď, pomluvíme se o tom někde v klidu. Láska stala se nám osudem. Tak co? Tentokrát i to blbý. Táta se odstěhovala, máma je úplně rozložená. Já jsem to zažila s našima, ale... Kdy čas, třeba se to urovná. Já myslím, že ne. Já bych potřeboval tak strašně vypadnout. Tak a nechceš jít do té Indie se mnou? Je na to mimořádná sleva, akorát bys to musel hned zaplatit. Já nemám ani floka. Ty bys chtěla, abych jel s tebou? No jasně. Ty jsi fakt ta nejlepší holka, jakou znám. Prosím tě. Já jsem z toho úplně špatný. Je to se mnou zlý, jo. Tomáši, počkej, Tomáši. Já mám na tebe takovou prosbu. Tak co? Povídej. No, oni se naši rozvádějí, víš, a já bych prostě odsaď potřeboval vypadnout. A Eva mi nabídla, jestli bych s ní nejel v létě do té Indie. Akorát na to nemám peníze, tak jsem se tě chtěl zeptat, jestli bys mi na to nepůjčil. Ono si to totiž musí do 14 dnů zaplatit. Jasně, můžeš se mnou počítat. Ale... Já ani nevím, kolik to bude stát, víš? V klidu, v pátek nedostanu výplatu, tak ti to dám. Teda, Tomáši, ty jsi fakt kámo, díky. Tak já jdu pro piva, jo? Tak co, už ti to řekl? Hele, Tomáši, co jsi mi to chtěl říct předtím, když jsme spolu tancovali? To nebylo nic důležitého. Tak uměl, že? Konec pauzy. Jo, jo. Jsem to přepřel nejméně 10krát. No
No tak to přetři ještě jednou. A ti přijde chuť na to dělat lumpárny. Co tam schováváš? Co, kde, kde? Ukáž. Co? Ukaž mi to. No, to je hodně. Ne. Ukaž mi to. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Lucie, tohle je báseň ode mě. Tobě. Já sním o tobě a ty sníš o mně. A v tom našem snu, v noci i ve dne, tě miluju, Lucie, štěstí a slunce moje. Honzo, tu básničku si nepsal. Co? Ty si ji obsal. Co? No, chci říct, že ta básnička není od tebe. Jak to, to je přece moje písmo, ne? No. Možná, že ti to něco připomíná, protože, víš, jsem se nechal inspirovat jedním básníkem. Dobře, no tak obsal jsem mi z jední knížky u nás v knihovně, ale hned, jak jsem si tu básničku přečet, tak jsem pomyslel na tebe. A David to taky určitě někde obsal. David? Honzo, ta básnička nebyla od Davida. Byla od... To? Od Štěpána. Určitě byla od něho.